jedu, jo? Buonasera. A kde skončíš, jak ti kluci v tom metru nebýt nějak, Doprava, určitě. A musí furt doprava k tomu kostelu dojet někde. A je to zima, kurva. To je ono. A jo, teď nahoru, ne na parky, nebo? Always. Konečně naše uličky. Konečně trochu úzký. Doleva, doleva jeď. doleva naplno, co ty auto, dívej se tady napravo, Fiat. Jaký Japonec, ne? Fiat. Fiat do těchto uliček. Jo. Vždycky doleva. A teď už po těch schodech to už pustíš, jako teď už. No zkus dolů, tak co? Teď už si tu zasvím, doprava máš jednosměrku. Dolů tam jako ten kostel. Za ní měl jet. Co nejvíš, ne? Dole byl ten kostel na to náměstí. Teď už se to nevymoceš. Ale. Au! Ty jsi mi zavřel dveře, kurva. Okno. Jo, ty se tam držíš. To je kokot. Ale tam máš schody. Já nevím, že se tam držíš. No tak jak čeho se nám držel mobilu? To je jak ta historka, která už dnes Hanes, to můžeš být rád, že jsi v tom autě, že nejseš vedle na kole. Víš, to je drahý video, jak hovado. Zastav tady, po to To je, tam je doleva projeď. Tam si jdeš dolů k tomu kostelu. Může, a teď už autem. Jo? No jo, tak tam... Máš bolavou ruku. Ne, nebolí. No jo, to je právě to. Pojedem dolů, jo? To jak to nevím, no. Jestli ten stan s autosem tam nevlezl, nejsem jistý, jestli se sem vleze, no. Vlezem. Jo, to určitě. To vlezem. Neboj, tam ako vyjedem, tam vyjedem v té jednosměrce. Nakoukne. Tam vyjedem v té jednosměrce, jak už si jel jednou. Já už si to vyznám. To ani domácí nejezdí. Doleva jeď, normálně doleva. Tak je hodný, no. Tak ano, jdeš dobře, a teď doleva, teďka doleva. Teď jeď doleva. Teď se zvrtneš doleva, no jeď doleva. A k tomu kostelu, doleva jeď, tady doleva. Už jsi měl dávno točit, teď ti to nevíde. Ale to by nevyšlo ani nic. Teď už si tu zasvím, ale pustíš je po těch schodech dolů, fakt. To je zabavka. No tak, a teďka pojď jako rovně, jak ti řeknu. Okay. Přesně tam, jak dělal to punto. Tam, to paní sejmeme. Tak, zprava dobré, zleva uvidím. Krásně. Ten tam zmenšuje prostor, hovado, dívej ještě. Hlavně, aby nejel někdo v protivce. Jak bude to tlačit na kole už, je? Mohl jsem vzít limuzínu, že? No, to je ono. Ale pomalu. Je mi zima, víš? Aha, tu je ta panda, která je před náma. Mhm. A je ošoupaný. Jedeš dobře, ladičku. Teď si stůj za svým. Tady bacha. Tady si 2 cm, to? Doleva můžeš. Můžu skopit? Ne, zrcátko nepotřebuju.
Zrcátko mi skloub, jasné. Spíš se dívej na to, víš? Nebo dobré. Dobře, Ago, dobře. Kolik tam mám lepo? Vlevo dobře. Špígl? Dobré, Ajuně. No, to je místa, oši. To ta troška s dřívím, vole. Doleva. A i s návěsem. A jak štěstí, ty vole, štěstí, co je to štěstí? No, a jsme tady, hoši, na náměstí. Buonasera. Zaparkovat kde? Aha.